Oddíl orientačního běhu MLOK Mariánské Lázně uspořádal v sobotu 15. a v neděli 16. června dvojzávod žebříčku B Čechy Západ v orientačním běhu. My jsme s kamerou točili závody nedělní. Včera se běžela krátká trať a dneska se běží klasická trať. Je rozdíl v délce a trošku v obtížnosti. Ta krátká trať by měla být trochu obtížnější, jaksi technicky, mapařsky. Závody se konaly v lesích v okolí objektu Kamzík. Vzniklo zde i obrovské parkoviště. Závodů se totiž zúčastnilo na 1000 běžců. Ve všech kategoriích od 6 let do 80 máme kategorii 80-letých pánů a je obsazená, takže v orientačním běhu se dá běhat do smrti. Kategorii tady máme hodně, jsou kategorie dětský, jsou kategorie dospělý a jsou kategorie veteránský. A dámy, muži, pánové, čili těch kategorií je kolem 30. Běžci z MLOKu Mariánské Lázně měli po oba dva dny zastoupení pouze v dětských kategoriích. Protože jsme pořadatelé a tratě známe, tudíž tam nesmíme, že jo, běžet ten závod. Jenom ty, kteří, takže před dětma to tajíme, v orientačním běhu tohle to funguje docela dobře, tam se nepodvádí, já neznám žádný případy, kdyby se v orientačním běhu něco takového stalo. Takže ty děti to neznají a běžej dobře. Zajímalo nás, jak jsou organizátoři spokojeni s dosavadním průběhem závodů. Včera to bylo úplně bezvadný, včetně počasí, dneska trošku zavlažilo. Včera si stěžovali na horko, dneska si budou stěžovat na mokro, ale orientační běžci si nestěžují, takže to jsou jen takové drobné připomínky. A to, přijel jsem z Prahy, jsem ze Sparty. Přijel jsem z Prahy, jsem ze Skola Troja a do Mariánských Lázní jezdíme dost často, se nám to tady líbí. No, jezdím na závody do Mariánských Lázní, když tu jsou. Například jezdím moc rád na jarní závody, který Mariánsko-Lázinský oddíl pořádá, takže jsem rád přijel i teď. Včera jsem špatně dopadl, protože jsem ztratil popisy, takže jsem běžel bez popisů a jednu kontrolu jsem porazil špatnou. Počasí mi vyhovuje moc, protože v tom horku, který bylo včera, se běhá opravdu špatně. A tohle je daleko víc osvěžující. Vedro mi moc nevyhovuje, jako super, velký vedro. Tohle je docela dobrý, až na to, že to bude klouzat. Víkendové závody v Mariánských Lázních byly třetím a čtvrtým závodem žebříčku B Čechy Západ. Česká republika je rozdělena na tři tyhle ty B-čkový žebříčky a tohle to je ta západní část. Veškeré informace o oddílu orientačního běhu naleznete na stránkách www.mlokmlo.cz. Trénujeme úterý, středa, čtvrtek. V úterý jsou běžecké tréninky, ve středu jsou mapové tréninky a ve čtvrtek jsou opět běžecké tréninky a prakticky každý víkend, sobotu, neděli jezdíme na nějaké závody.